Tak schválně, rozvolňovat se bude v blocích, školky možná půjdou po okresech. No, ono hlavně záleží na těch všech ostatních věcech, které tady ještě můžeme řešit. Pivo na zahrádce nejdřív 10. května, uvnitř až v červnu. A máme tady článek, který říká, že na pročkované Česko do léta zapomeňte, ale stihneme to do Vánoc. Snad. A dál tady máme krásný článek o tom otázky a odpovědi k rozvolňování, kdy se otevřou obchody, hospody a další. A máme tady krásný Praha, mění očkovací strategii, vakcíny od moderně málo. No ale máme tady hodně různých zajímavých zpráv a všechny v podstatě říkají úplně to samé. Začneme možná tou trochu nudnější věcí, což je očkování. Očkování zpomaluje. Očkování zpomaluje, což je něco, co, co já teda jsem neočekával úplně. Uh, je to teda prý z důvodu toho, že jsme očekávali 3,6 ne, 3,6 je z toho, 3,6 je z Černobylu. A uh, očekávali jsme více dávek, než jsme momentálně dostali. A uh, je to tady napsané krásně, že jsme očekávali 3,4 milionů dávek a dostali jsme 2,7 milionů dávek. Takže tady máme ten největší problém. A to znamená, že teďka nám klesla tahle ta rychlost. Já jsem to totiž říkal, že možná by jsme mohli se brzo dostat na 100 000 dávek daných denně když jsem koukal na čísla z minulého, z týdne. Protože když se na to kouknete, tak tady najednou máte 71 700. No, tak jako čekal jsem, že tenhle ten týden se možná můžeme jednou dotknout 80 tisíc. Že bychom jako se zhruba dostali k 80 tisícům a místo toho jsme na tom takhle 56 tisíc a 51 tisíc. Jako to je hodně špatný. To je hodně špatný. To je jako špatný, špatný. Špatný, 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 špatný. špatný jo? Takže tohleto, ano, není dobrá zpráva. Není ani náhodou dobrá zpráva. A je to teda s tím, že máme méně těch dávek. A to, že máme méně těch dávek, je věc, která právě jako se najednou zničilo nic, mimochodem, až je to pro mě překvapující, tak to není totálně tím jakože novým selháním vlády. A co tím chci říct, tohle to je starý selhání vlády, nové selhání vlády by bylo třeba to, že by byly špatně zajištěný ty očkovací centra tak. Což jako mimochodem, oni nejsou zajištěni nějak suprově, ale třeba právě tady jak se píše, že Praha mění očkovací strategii, vakcín od Moderny je málo, metropole nemá jak ji nahradit. Uh, tak, se, tak, se, přesně zdá, že ano, největší problém momentálně, co týče nějakého plošního očkování, je tom, že nemáme dost těch vakcín, které se dají používat, uh, používat jako chladit, relativně při těch uh, krásných, jednoduchých aplikovatelných teplotách a místo toho je prostě víc třeba Pfizeru, který se aplikuje v nemocnicích. Což mimochodem, zase není je dobrý, aspoň že máme ten Pfizer a tak dále, ale znamená to, že na těchto očkovacích centrech, které tady jsou, tak uh, na nich vlastně není pořád čím očkovat. No, takže ty, no, tady, že kongresové centrum se podle něj nyní očkuje 950 lidí denně a měli v plánu nějaký 2000, ale prostě nemají co do těch lidí pořádně napíchat. Což ano, je, je samozřejmě v tomhle tom problém. A to co, to, co z toho, to, co z toho plyne, je, že potřebujeme víc těch dávek, které se dají se dají očkovat takhle jako elegantně, což tuším, že je vlastně i a uh, Takže možná by se nám docela, docela hodila, jak se můžete i všimnout, uh, tak tady máme krásně tabulky, které říkají, uh, který vlastně tady by to někde mělo být. Co je uh, jaká očkovací látka, jak, jaká očkovací látka se používá se používá. Takže když tady dáte uh, covid vaccine, no to je to. Když to tady dáte takhle. Já no, jsem mohl kliknout teda právě na pouze. Tak vidíte, když ale tady je moderna. To, a teďka si právě úplně Astra Johnson, Moderna, ty jsou easy na skladování. Přesně, takže ty, ty, by, se, ty by, se, měly právě na tohleto používat. No, a to, co je teda dál důležitý, tak jako zdá se, že zpomalujeme, pravda, ale já bych stále doufal, že by měla být nějaká ta velká zásilka a v současné chvíli se teda počítá s tím, pokud jsem se díval správně, takže zbývá 244 dní ke konečné proočkovanosti 70% obyvatelstva, což těch 244 dní by znamenalo ty Vánoce, no znamenalo by to, že bychom měli mít na Vánoce naočkováno na tenhle, ten, na tenhle ten počet. Důležité je tady, avšak však jako bych trochu jako tady přihodil, že Samozřejmě musíme počítat i s tím, že někteří lidé mají teda nějakou tu obranu vytvořenou nejenom díky tomu očkování, ale zároveň díky tomu nakažení. Takže ty bychom částečně do toho mohli započítat taky, takže ta čísla jsou možná trochu veselejší a mohlo by to znamenat to, že během našeho podzimu nebo zimy by měly být jenom menší omezení, pokud se nám to podaří dostatečně srazit. Jednoduše řečeno, pokud se nám to podaří dostatečně srazit, tak bychom měli, mohli být schopní trasovat ty věci mnohem lépe a dělat prostě lokální rozhodnutí. Vyloženě, že bychom prostě řekli, jo, tady je problém, tady budou brutálnější pravidla a tak dále. Jo, takže na tom by se to mohlo dělat mnohem líp a následně, a následně díky tomu bychom mohli omezit ty věci. Co teda půjde o to rozvolnění? No, v rozvolnění se víceméně říká, že teďka, teďka ve čtvrtek by měli oznámit plán na 26.4., což by mohlo znamenat, Potenciálně to, že by se otevřely věci jako kadeřnictví, anebo i psí salony. Lidi si prý v minulosti dělali srandu právě z těch psí salonů, ale zdá se, že ta obhajoba je v podstatě v tom, že mnoho psů potřebuje pro svoji svůj, pro svůj existenci zdravou a právě tuto úpravu, takže od, odebírat to od těch psů je v tomto případě docela jako nefér. A nehezké k psíkům a má to prostě svůj veterinární účel. Dál by se tedy měly otevřít věci, které nejsou možné schánět případně online, což v podstatě jsou hlavně ty služby, no, jakože tam mluví se o té pedikůře, mluví se o manikuře, mluví se o, o tom kadeřnictví a o posilovnách, se momentálně tady nějak nemluvilo, uvidíme, jak tohle to bude. Já bych teda fakt jako doufal v posilky, samozřejmě, ale to je, to je moje osobní zaměření. A samozřejmě, zase, když se tak vezme, doufal bych za posilku v rámci mýho vlastního, jako já, to by bylo krásný, kdyby jsme měli otevřený posilky, ale zároveň bych teda prohlásil, že jako ne, není to úplná priorita, neměla by to možná být ani jako úplná priorita, protože prostě uh, ta posilovna, No je to, je to stále luxus a není to úplně jako tak, tak potřebný, no. Takže jako ačkoliv, ačkoliv mě mě to docela dost jde, tak chápu, že chápu, kdyby to nebylo v té v hlavní vlně. A další věci by mělo být, že by se měli obnovovat středoškoláci, by mohli jít do školy, Zároveň možná ty druhé stupně, zároveň něco s univerzitama, takže by tam mělo dojít tady k tomuhle. A pokud, pokud jde o malé obchody, tak tam se skoro očekává, že by to možná příští týden nebo možná za 14 dní, protože tyhle ty bloky, které se plánujou, rozvolňovat by se mělo v blocích, tak by měly být možná s odstupem 14 dní, což je pravda dlouhá doba, avšak... Je to přesně ta doba, která je potřeba na to, aby člověk viděl, uh, viděl ty dopady toho předchozího rozvolnění. To znamená, že uh, jo, bylo by to asi lepší, pravda tři týdny by bylo úplně ideální, ale chápu, že tři týdny čekat, když kdyby čísla šly takhle dál jako dolů, uh, by bylo velice nepříjemný. By bylo velice nepříjemný pro mnoho lidí, ale doufám, že, doufám, že, doufám, že ty dva týdny by teda stačily. Zároveň zároveň jeden z těch podmínek pro to snížení pro to, pro to zase snížení těch opatření, tak by bylo to, že bude jenom 100 nově nakažených na 100 000 lidí. V současné chvíli za minulý týden, za minulý týden, který tady máme, tak to bylo nějakých 200. No, takže, takže my se musíme dostat na čísla, která jsou zhruba, když se tady tohle to bude pohybovat ve 2000 a tady tohle to bude. Takže zhruba teda nějakých něco pod, něco pod, ty 2000, no, něco pod ty 2000, aby to, aby to bylo na těch a na vlastně no, 10 000. Takže musí, musí, to být docela málo, no. Musí to být docela málo, což jako v tuhle tu chvíli ještě nějakou, nějakou, dobu potrvá. Možná to právě potrvá ty dva týdny, když budeme mít docela štěstí a předpokládám, že by snad mohlo. A co ještě ta poslední věc? Ano, samozřejmě ty zahrádky. A počítá se teda, že to, ty zahrádky by mohly přijít po těch, po těch dalších dvou týdnech, takže ten, že by to bylo v tom, v tom květnu desátým a od restaurace jako takový by se otevíraly pravděpodobně až měsíc potom, což někteří, někteří samozřejmě jsou nadšení z toho, aspoň jako, že budou moci otevřít zahrádky potenciálně a někteří říkají, my zahrádku nemáme, tohle je v hajzlu, někteří říkají, hele, naše restaurace je v centru města, to znamená, že nikdo nepřijde, až nám lidi zdrhnou na Šumavu, což je konkrétně v plzeňské jedné restauraci, což já jako pravda uznávám, že já nejsem restauratem, takže nevím, jak, jak, skutečně to funguje s lidma, jestli skutečně během léta všichni vypadnou z centra města a nikdo nechodí chlasta do hospody. Nevím, jestli to tak skutečně je, ale nezná nezdá se mi to, ale předpokládám, že majitel restaurace to ví lépe než já. Ač je mi to za, jako je mi to hodně divný, asi bych to potřeboval vysvětlit o toho majitele restaurace. A... Protože chápu, že samozřejmě nějaký objem těch lidí jsou jsou, jsou turisti, kterým který momentálně čekat nemusíme úplně, ale stejně mně přijde, že možná by tam měli být lidé i tak v tom městě chodit do té hospody. No, budeme doufat, že věci půjdou lépe a lépe a že to rozvolnění bude dost chytře udělané a zároveň budeme dostatečně kontrolovat celkově tu situaci na to, aby... K tomu rozvolnění došlo inteligentně a všechno jsme, všechno jsme dokázali uhlídat na nadcházející podzim, protože brzo podzim bude.